Tome, tak ty jsi dal spoustu gólů slavným týmům, ale předpokládám, že gól do sítě Karviné se bude řadit mezi ty speciální v tvý kariéře, je to tak? No, je to pravda, samozřejmě nejen, že jsem dal góla po dlouhé době, ale vlastně první po tom svém návratu tady, takže měl jsem z toho velkou radost. Tam v tom rohu jsem si to užil, musím říct, tam s lidma, kteří tam v tom rohu byli výborní, takže myslím, že jak já, tak lidi, tak i spoluhráči, že ten moment jsme si užili pěkně. Na tu radost jsem se chtěl zeptat, protože byla vážně upřímná, tak jaký to byl pocit v tu chvíli pro tebe, když ses konečně prosadil tady na tom stadionu znovu? Tak asi ten můj výraz asi hovořil za vše, bych řekl, ale samozřejmě já jsem z toho měl obrovskou radost, protože jsem zase byl jsem dlouho mimo, takže i ten můj návrat do tohohle byla takovej message, že i když je vám tolik, kolik mě a rozhodnete se, že chcete ještě hrát, tak se to zvládnout dá, ale stojí to samozřejmě spoustu sil a spoustu tvrdý práce, takže za ty útrapy, dá se říct, jsem si to musím říct užil. No. Potom po tom břevně, který si trefil hlavu v Mladý Boleslavi, tam už jsme mysleli, že už je ta euforie blízko, nakonec to přišlo až teď. Čekal jsi na to sám hodně dlouho, jako bylo tady to očekávání u tebe? No a očekávání. Já jsem hlavně do toho zápasu žil s tím, aby jsme vyhráli a že jsme to vítězství potřebovali samozřejmě před derby. My teď moc dobře víme, že pokud derby vyhrajeme, tak jdeme před Slávy. Takže tohle nám dal všem velký lift a sebevědomí a tohle vítězství jsme potřebovali prostě. Je tam pořád spousta nedostatků, hlavně té první půly, těch příležitostí, do kterých se Karviná dostala, jak jsme byli strašně otevřený v té jedné fázi, to by samozřejmě lepší tým potrestal. Takže pořád nás čeká spousta práce, ale tohle vítězství je samozřejmě pozitivní a tomu týmu to pomůže. To sebevědomí, o kterém jsem mluvil, nám vlastně dodal i dneska ten tvůj gól, protože přišel relativně brzo, Karvinou jsme zlomili a už to potom bylo trošičku lehčí proti ním. Asi viděl jsi to tak? Byl důležitý? No neviděl, protože ten gól byl samozřejmě důležitý, ale vlastně po tom mém gólu naopak jsme začali mít problémy, protože jsme byli moc otevřený, jestli to bylo i tím, že jsme se trošku uspokojili a chtěli jsme najednou všechno do nohy a už to nešlo za obranu a do náběhu, takže to je jedna z věcí, pak samozřejmě tam byl taktický problém, který jsme si vysvětlili v poločase a ta druhá půle potom byla z taktického hlediska lepší. Ale pořád je tam spoustu velkých děr, co tam necháváme a je na čem pořád dělat. No. Ty jsi zatím povětšinou v tomhle soutěžním ročníku nastupoval na poločas nebo v průběhu druhého poločasu. Dneska to bylo 85 minut. Jak seš na tom fyzicky? Ty vždycky mluvíš o tom herním vytížení, o tom zápasovém fitnessu, tak už je to v topu? Tak v topu to může být těžko, když hrajete po nemoci, takže jestli si všimnul dobře, tak ten konec jsem tam tak jako odklopítal a měl jsem to úplně plný zuby. Takže co je pozitivní z tohohle zápasu, že vlastně tenhle ten fitness zápasový se nedá nahradit a pozitivní z toho je, že na příští týden na derby bych měl být fyzicky lepší, takže to je pozitivní. Byl zrovna dneska ten zápas důležitý vzhledem k tomu derby, aby si zahrál, aby ses do toho dostal, aby si byl příští týden připravený? Jo, přesně tak. Tak já jsem potřeboval samozřejmě minutáž, takže jak jsem zmiňoval, mě tohle pomůže. Zvlášť potom, co jsem byl teď zase mimo, takže jsem teď vlastně týden jsem celý trénoval s klukama, předtím jsem týden vlastně, jak byla ta reprezentační pauza, jenom běhal většinou, takže mě tohle hrozně pomůže. No.